Krásný den vám všem, srdečně vás zdraví Petra. Vítám vás u dnešního výkladu na tři balíčky na téma, co můžeme očekávat v lásce. Jsem moc ráda, že tady dnes můžu být s vámi, protože ten pracovní týden to bylo prostě sadomaso, to se nedá vůbec jako jinak nazvat. Tak doufám, že vy jste to měli klidnější, že jste v pořádku, že jste zdraví. Já vám chci moc poděkovat za e-maily. Budu na ně odpovídat nyní v průběhu tohoto víkendu, protože vlastně v tomto týdnu prakticky jsem nedělala ani osobní výklady, z časových důvodů to nešlo. Ale kdo si psal o osobní výklad, určitě svoji odpověď dostane. Já vám moc děkuju za váš zájem, moc si toho vážím. Děkuju za komentáře. Zde tady pod videí, to je pro mě taky úžasný si to číst a máte můj veliký obdiv, jste všichni nesmírně silné osobnosti. No a samozřejmě velice děkuju za odběry a za vaše lajky. Moc si toho vážím. Vím, že tady s vámi mohu být. Tak jsem se vypovídala, už jste mi chyběli. A bude to tedy výklad dnes na otázku, co nás čeká v lásce, na tři balíčky. Balíček číslo 1, s tímto, myslím si, že to je opál. S tímto opálem je krásný. Balíček číslo 2, s tygřím okem. To je dvoječka a balíček číslo 3 s kamínkem ametyst. No a zatímco jsem tady povídala, vy už jste si určitě vybrali svůj balíček, takže já se moc budu těšit u balíčku číslo 1. A já moc zdravím všechny ty z vás, kteří jste si vybrali tento tarot a kamínek opál. Vítám vás u vašeho výkladu na tři balíčky. Vy jste balíček číslo 1 a budeme se tedy ptát na otázku, co mohu, doufám, že krásného a pozitivního očekávat v oblasti lásky. Prosím, co tady je? Aha, tak to je krásná energie. Zatím a doufám, že se v takovém duchu ponese celý náš výklad. Prosím, co tady je pro balíček číslo 1 nachystáno v oblasti lásky? Veselec, zvláštní, ale veselec naopak. Král holí. Prosím, pro balíček číslo 1. Mně to tady tak trošku přijde, jak kdyby tady někdo, ano, vstal z mrtvých a jako teď vůbec si nedělám legraci. Tak já si to tady musím maličko posunout, abyste teda viděli na všechny ty kartičky. Král pentaklů. Dobře, ještě prosím na krále pentaklů. Smrt. A na krále holí. Blázen. Wow, to je zvláštní vzkaz. Aha, dobře. Já bych to takhle nechala. Já si myslím, že ten příběh je poměrně jednoznačný. Takže, milé jedničky, já, jak jsem říkala, že tady někdo vstal z mrtvých. Jo, je to trošku taková energie. Ano, vy jste tady zažili v rámci téhle osoby. Myslím si, že ji znáte. Jo, tu vaši osobu, o kterou se tady jedná. Vy jste tady zažili takový pocit prohraného boje, pocit té porážky. Bylo to velmi těžké a myslím si, že to právě i skončilo proto, že to bylo přetížené. Jo. Je tady karta minulosti. Může být jo, minulých životů, ale já si myslím, že na té desítce holí se to právě tady uzavřelo, protože už jakoby nebylo kam jít dál. Jo. Bylo to nesmírně prostě tady těžké. Ale
Je tady láska. Jo, pokud tam nemáte nikoho takového, tak tady i jako pro vás ta láska bude přicházet. Je tady rytíř pentaklů, taková pomalejší energie, ale je tady stabilita. Ale pro ty z vás, kteří tam máte osobu, na kterou nyní myslíte, ten vyselec mi tady šel naopak. Jak kdyby to, co tady bylo zastavené, třeba protože v té minulosti. Vy jste se nepotkali ve správný čas, ještě to nešlo, jako být spolu, jo, v tom vztahu, ale tady bude obnova, jo, je tady obnova. Vy, co tam nikoho nemáte, tak pokud jste tady prožívali v minulosti těžké vztahy, ze kterých jste odešli takový jako rozbití, zdrcení, tak tady si myslím, že k vám bude přicházet něco nového. Jo, já tady jako velmi cítím, je tady král pentaklů. Jo, to mohl být člověk, který se tady ještě mohl něčeho jako držet, jo. Vy i můžete za sebou mít jako rozchod, jo, s partnerem, s partnerkou, to je možné, protože na toho krále pentaklu mi tady šla karta smrti, ale hodně mi to tady jde. Ten král pentaklu mohl být zadaný člověk, jo, královna poháru, tady ty vaše city k němu jsou. No a blázen tady je teda podruhé. Jo, já tady cítím člověka, který tady prošel jako proměnou. Jak kdyby se tady mezi vámi opravdu ten vztah měl měnit. Prostě tady je někdo, ten král holí, já ho tady vnímám, že tady je někdo, kdo si zkrátka pro vás jde. Jo, pokud tady se třeba ještě držel, či držela něčeho z minulosti nebo majetku, jakéhokoliv prostě, jo, hmotného statusu, dejme tomu, jo, tak tady je to někdo, ke komu vy máte nebo budete mít city. A je tady karta blázna. Jo, já tuhle tu teda úvodní, já ji tam mám navíc, beru ji jako takového žolíka. Takže úplně jakoby nový počátek. Je tady vážně jako veliká změna, jo, protože ten, jak kdyby to staré tady vážně jako zemřelo, aby mohlo vzniknout tady toto nové. Takže balíček číslo 1 je velice hezký. Mám z toho radost, doufám, že i vy. Ještě si tady doplníme. Tak, prosím pro jedničky. Čas na zdřímnutí. Možná i ten vyselec mi tady říká, vy už nedělejte nic, vy už jste to podstatné tady udělali. Vzkaz v lahvi, takže tady je klidně možné, že se vám někdo z té minulosti právě i ozve. Aha, a je tady karta rozcestí a to mohou být skutečně ty energie krále pentaklů, kdy vy jste možná ukončili či ukončíte vztah s někým, kdo mohl být zadaný, kdo se třeba držel něčeho a nechtěl ten váš vztah budovat a máte tady nový začátek s tím charismatickým jiskřivým králem holí. Jo, takže i to tady může být vzkaz. Ještě jsem chtěla na doložení na to rozcestí a je tady kartička ne pro tebe. Jo, takže ano, tady vážně i mohl být člověk, se kterým prostě v té minulosti nešlo ten vztah prostě posunout. Tu chvíli to nebylo vhodné. Jo, i to je tady vzkaz, jako jsou tady tyhle ty dvě základní informace. Jo, takže vy tady možná máte za sebou ukončení vztahu, minulého vztahu a jde si tady pro vás ten král holí, jo. A ten si myslím, že vás čekat nenechá. Vy jste tady možná prožili, ano, jako pocit té porážky, co se týká lásky, jo. Ale mně tady přijde, že vám tady vážně jde ta odměna, ano. A přijde to tady velice rychle. Jo, to tady jako je zřejmé. No, je to takový teda zvláštní vzkaz. Možná pokud tady někdo už vás takto zatěžuje, jo, je tady ta desítka holí, je potřeba skutečně jako chtít tu změnu pro sebe, aby tady mohl přijít někdo nový. To tady hodně cítím pro balíček číslo 1. Rozhodně tady k vám bude přicházet člověk,
s nabídkou citu a lásky a nového začátku. Ještě si doložím, prosím, na toho blázna. Tady je osmička pohárů a dvojka holí. Jo, jakože ano, ta dvojka holí by tady opravdu jako odpovídala tomu rozcestí, tomu rozhodování se. No a vy tady rozhodně máte opustit, milé jedničky, vše, co nenaplňuje vaše srdíčko. A chtít pro sebe víc, jo. Na balíčku, teda na konci balíčku je karta spravedlnosti. Chtějte pro sebe tu spravedlnost, milé jedničky, jo. Pokud vás tady někdo nesmírně zatěžuje a vyčerpává, někdo, koho znáte, není to pro vás naplňující, je třeba od toho tady definitivně odejít, abyste právě mohli začít něco nového. Možná proto jste tady mezi světy, jo, jako tou jednou nohou v té krásné zářivé budoucnosti, ač samozřejmě víme, že i v té krásné zářivé budoucnosti nás může potkat nějaká zkouška, něco, co nemusí být úplně příjemného, ale tato šeď, to už prostě není jako pro vás. To cítím, že máte z větší jako části opravdu za sebou. Možná je tady ještě třeba toho vašeho uvědomění si, že vážně pro sebe chcete víc. Jo. Takže pokud tam je ještě zadržená energie někoho z minulosti, kdo vás nesmírně vyčerpává, tak bude asi třeba, milé jedničky, od toho odejít, jo. Na krále pentaklu mi tady šla královna pentaklu. Vás tady mám jako královnu poháru, takže je možné, jo, že se tady zase jedná o nějaké trojúhelníky, může být i čtyřúhelníky, jo, to tady jako vnímám. Můžete tady jako opravdu řešit odchod od oficiálního partnera, jo, ten vzkaz tady bude pro každého z vás jiný, ale pokud tady toužíte po lásce a necítíte se naplnění, tak aby ta láska tady mohla přijít, je třeba opustit vše, co nenaplňuje vaše srdce. To tady je velice zřejmé pro balíček číslo jedna. No tak já vám přeju, milé jedničky, ať ta naplněná láska, ten vztah, kdy ti dva lidé prostě spolu jsou, protože spolu chtějí být, ať vám tady velmi brzy přijde a ať to tady je pro vás konečně spravedlivé. Já vás srdečně zdravím a mějte krásné dny. Krásný den, milé dvoječky. Zdravím všechny ty z vás, kteří si vybrali toto krásné tygří oko. Ono asi mi to tady nebude vidět, ale je vážně krásné. Moc vás vítám u vašeho výkladu, co k vám bude přicházet v oblasti lásky. Takže já poprosím pro balíček číslo dva, co tady bude přicházet dvoječkám v oblasti lásky. Tady je rovnou eso pohárů, tak to jsme určitě rádi. Wow, tak ještě si tady ty karty takhle ohýbám. 10 pohárů, krásný, zatím moc krásný. 9 mečů. Co přichází balíčku číslo 2 v oblasti lásky? Aj, aj. Co to tady máme? Já jsem to asi zakřikla. Královna pohárů, blázen. Dobře. Prosím, co tady přichází balíčku číslo 2 v oblasti lásky? Velekněz. Dobře, to je zvláštní energie. Doufám, že vidíte dobře. Tak, poprosím na velekněze ještě. Trojka holí. Osmička.
Nemusí. A na ďábla, prosím. Aha. No, ještě na 9 pentaklů. Aha, 8 holí. Dobře, dobře. Tak to je teda u dvoječek hodně zvláštní energie. Já se tady na to musím trošičku tak jako nacítit, protože to je hodně zvláštní. To je hodně zvláštní tady ta dvojka. Mně to tady nepřijde úplně ten ďábel jako nějaká osoba. Já to tady vnímám jako vaše vnitřní nastavení, jo. Ano, je tady karta síly. Dobře, tak to už by odpovídalo tomu, co tady vnímám. Jo, ještě mě tady teda... Víte co, vy jste dvoječky velmi jako citlivé dušičky. Je tady ta královna pohárů. Vy jakoby velmi tady toužíte po té lásce. Jo, ale je tady pětka pohárů. Mně tady prostě přijde, že jste v nedůvěře, že ta láska tady jako přijde. Jo, jako začínáme, ano, nádhernou kartou Esa pohárů. Pod tím je královna pohárů. A já tady jako hodně cítím ty z vás, kteří jako nesmírně jsou otevření přijetí té lásky. Jo, je tady desítka pohárů, to je podle mě to, po čem vy opravdu tady toužíte. Toužíte tady po novém začátku, jo. Je tady smutek, je tady zklamání, opravdu jako, jak kdyby to vaše srdíčko tady bylo nenaplněné. Je tady veliké trápení na devítce mečů. Ohledně člověka, se kterým vy cítíte veliké pouto. Ten člověk vás tady učil, byl to váš opravdu učitel. Jo, je tady trojka holí. Vy jste možná, ano, tady jako v odloučení. Pokud tam nikoho takového nemáte, je to tady touha po člověku v energiích velekněze, kde bude ta veliká prostě mezi vámi spřízněnost. Jo? Vy tady vážně toužíte už po tom silném opravdovém vztahu dvoječky. Jo, ale ono to tady nejdřív vyžadovalo tu vaši práci na sobě. Jo, vy jste tady možná potřebovali jako být i sami. Je tady velekněžka, naučit se poslouchat svoji intuici, to tady vnímám. Ale s tím veleknězem, jak kdyby nám tady jako bylo těsně jako před vznikem, před propojením velmi jako krásného duchovního páru, jo, to tady jako takhle cítím. Je tady ta devítka mečů a zatím je šestka mečů. Vy jste tady potřebovali nalézt ten vnitřní klid, odejít možná od všech jako útrap, nedůvěry v sebe, zbytečného se trápení kvůli něčemu, co stejně nemůžete změnit. Možná kvůli něčemu, kde vy jste zažívali nerovnováhu v tom, co jste dávali druhým lidem a v jaké formě se vám to vracelo, protože ta královna poháru by tomu nasvědčovala. Jo, je tady trojka mečů. Vy jste mohli zažívat opravdu vztahy velmi jako toxické, to je taky jako možné. Možná jako trojuhelníky, taky to tady vnímám. Velekněz hovořil by o, jo, velekněz je karta manželství, takže tady je to možné, jo. A já tady velmi cítím, že zkrátka tady je pro vás hodně důležitý člověk, který vás tady nesmírně učil, to tady vnímám. Ano, ono mohlo dojít k tomu smutku, k té bolesti, k tomu zklamání, ale ono vás to vážně tady vede. Jo, to je ta cesta. Ono vás to tady posouvá do té vaší sebedůvěry a síly. Jo, to tady rozhodně jako cítím, že tam někdo takový byl, ale
Na toho ďábla mi tady ještě jde taková informace, že pokud vy tam máte nějaké vnitřní bloky a nedůvěru v to, že vlastně to krásné, po čem toužíte, vám tady nepřijde, tak se toho nemusíte bát, jo, určitě se toho nemusíte bát. Ano, jen je třeba tady jako vyčkat, vyčkat, uzdravit se, vyléčit se, tady to bolavé srdíčko. Možná jste tam, ano, vy jste tam měli někoho, s kým jste cítili tu velikou spřízněnost, jo, ale možná to tady opravdu nedopadlo dobře, bylo to velmi toxické a dalo vám to zabrat. Ale je tady karta císařovny, jo, to jste vy, to je vaše energie, pro pánové samozřejmě císaři. Vy tady máte tu desítku mincí, ten naplněný vztah, jo, jenom tady je opravdu třeba být trpělivý, jo, dvojka je prostě o trpělivosti. Tady vy nejprve, ano, vy nejprve tady musíte, nebo měli byste, jo, já tady nejsem od toho, abych vám říkala, co musíte, ale najít tu svoji vnitřní sílu, mít se rádi, jo, o tom je ta devítka pentaklů, mít nejprve na prvním místě sebe a pak ty druhé, jo, vyletěla tady karta vozu, který je teda o posunu, o změně, ale tady u vás je trošičku strach, jo, je tady blokace té změně, vy se bojíte dalšího zranění na vůz, prosím, pro balíček číslo 2. Tak na zemi si tady zacvičím. Na zemi máme pážete holí. Jo, tady opravdu je třeba změnit vnímání druhých lidí. A to ve smyslu toho, že pokud tady jako někdo je třeba nevyzrálý, vy jste ty císařovny či ty císaři. Jo, tady už se nenechte prosím zraňovat takovými nevyzrálými energiemi. Tady mi vyletěla dvojka pohárů, na trojku mečů a na konci balíčku je kolo osudu. Jo, dvoječky a ještě teda eso mečů. Já to tady vezmu, ty karty. Čtyřka holí. Jo, a páže mečů. No a zatím je ještě smrt, jo, takže tady se ty karty i tak srovnaly. Tady vážně dvojky. Je potřeba nezralé energie, ať vám tady slibovali cokoliv, které vás stahují, které vás jako vyvádí z toho vašeho vnitřního klidu, tady nechat být, protože pro vás tady je nachystáno naprosto něco jiného. Vy tady máte úžasnou energii, velmi jako spřízněné duše, po které vy toužíte. Jo, a ona tam byla i ta karta velekněze, velekněžky, ale je tady třeba učinit tu změnu, skutečně se pohnout od těch bloků, od těch trápení, od té nedůvěry k sobě, v sebe, jo, protože vy vážně jste úžasní a ta desítka pentaklů, což je o té harmonii, navíc teda vy tady máte i tu desítku pohárů, tady to pro vás je nachystané, jo, jenom je třeba odejít od těch bolestí, nechat to už být, přestat se tím trápit. Skutečně ten páže mečů tady říká, nechat to za sebou, utnout to. Jo, tady je vážně, milé dvojky, čas na změnu. Jo, ono to tady pro vás je nachystané. Nádherná prostě energie splněného přání, propojení v lásce, budování nového domova, může být i mateřství. Jo, ale pokud mě teď tady posloucháte a je jedno, zda jste žena či muž, je potřeba vážně nenechat se tady žádným způsobem jako balamutit těmito energiemi, jo, což mi tady říká ten páže holí. Zkrátka, mohou do vašeho života chodit lidi jenom proto, aby vás dovedli tam, kde vy máte být. Vy si předáte to podstatné a přijde ten čas se třeba i rozejít, jo. To, co jste si jako měli předat, jste si předali, ale
Tady mi i hodně přijde taková připoutanost k osobě, kde i vy cítíte to propojení těch energií. Jo, ono, ano, ono to tam jako může být, ale ono se to nepohne. Možná energeticky vás to jako i hodně stahuje, ale ono se to tady, moji milí, nepohne, dokud vy nebudete v té své síle a v té důvěře sama v sebe. Dokud vy tady zase nebudete zářit tu vaši krásnou energii, tak to tady bude stále zastavené. Jo, vy se tady tím hodně trápíte, to je ta devítka mečů. A přesto jako cítíte, jak kdybyste si, dejme tomu, třeba s tou osobou náleželi, že k sobě patříte. Jo, ale tady jako se od vás očekává ještě nějaké učení. Možná nechat to plynout, to tady cítím s tou kartou vozu. Žít v takové lehkosti, radosti a těšit se na každý nový den, ať to dopadne, jak to dopadne. Jo, protože tady mi to přijde, že to, co se vám tam děje, je i pod velikou ochranou. Možná tam máte osobu, se kterou jste si ublížili. Ona vám ví, jo, to je jako jedno, ale já to tady cítím, že všechno to, po čem vy toužíte, ono to k vám tady jde, ale je potřeba být vážně jako silní ve své síle a důvěřovat si. Jo, teprve pak se to tady pohne. To tady cítím pro balíček číslo 2. Jo, takže láska tady je. Je tady i jo, velmi jako silné propojení s člověkem, který ale možná vás tady nechává i čekat, jo, takhle to vnímám. Vy potřebujete nalézt ten klid a sebedůvěru. Ano, jo, to je ta ženská přijímající energie, to je přesně, já to tady dám k té císařovně. Vy nebojujte. Wow, tady na vás čeká ostrov pokladů. A ano, ty karty tady tomu odpovídají. Pokud vy tam samozřejmě neřešíte žádnou osobu, máte všechno vyřešené, uzavřené, tak tady je smutek, že nikdo takový nepřichází. Jo, ale nebojte se, toto je všechno, co se vám tady děje. To, co vám přináší to hluboké poznání, o tom je i ta velekněžka. Ne, a nikdy nejste sami. Věřte tomu, že vážně v tuto chvíli, co vy posloucháte ten výklad, je spoustu lidí, kteří vzkaz v lahvi, ano, je spoustu lidí, kteří jsou sami, nemají vztah, ale vy jste úžasní i bez partnera, nejste osiřelí, nejste na nic sami. Na konci balíčku vy máte kartu spřízněných duší a to tady jako i cítím s tím veleknězem a velekněžkou. Jo, ale je třeba tady opustit ty strachy, tu nedůvěru v sebe, nedůvěru v ten vesmír, v ten osud, že vám tady je nakloněn. Jo, ta láska tady pro vás, moje milé dvoječky, určitě je. Jo, možná je tam to hluboké učení. Pokud máte tam člověka, na kterého nyní myslíte, tak to je celé o tom odpoutat se, pokud se to nehýbe, odpoutat se od té energie a věřit tomu, že pokud ten člověk k vám patří, tak prostě ten vesmír vám ho tam dopinká. Jo, ať se děje, co se děje. Jenom je tady potřeba jít do své síly a důvěřovat celému tomu procesu. Milý balíčku číslo 2. Jo, takže takhle to tady vnímám pro dvoječky. Já vám moc děkuju za pozornost, že jste tady se mnou byli a ať vy tady dojdete co nejdříve do toho štěstí a naplnění, které tady pro vás vnímám. A kdo je sám, nebojte, sami nebudete a využijte ten čas, který nyní máte vážně sami pro sebe. Mějte se krásně a srdečně vás zdravím. Krásný den, milý balíčku číslo 3. Zdravím všechny ty z vás, kteří si vybrali tento ametyst. Podíváme se tedy, co přichází balíčku číslo 3 v oblasti lásky, co mají vědět troječky, co jim přichází v oblasti lásky. Prosím pro balíček číslo 3, co tady přichází v oblasti lásky. Dvojka mečů,
osmička pentaklů, 10 mečů, ale 10 holí, troječky, dvojka holí, král holí, 10 pohárů, posun. Moji milí, já tady velmi vnímám teda pro balíček číslo 3 energii, je třeba vážně s určitými věcmi se smířit, přijmout je, přestat s nimi bojovat, protože čím víc vy budete bojovat, budete stát na tom rozcestí a nepohnete se. Jo, vy tady máte člověka, ještě prosím na krále holí. Tady blázen. Vy tady máte člověka, který teda je pro vás nesmírně přitažlivý, jo? Je tady ten král holí, já to tak vnímám. Ale tady teda ten vztah nejen, že byl nesmírně přetížený. Ten člověk vás tady zatáhl do situace, ke které vy jste možná přišli jako slepí k houslím, jo. Jsou tady skutečně energie ukončení velmi bolavého, ale moji milí, moje milé troječky, ten král holí vás tady vedl a možná i vy jeho, jo. Vy se tady spolu učíte pracovat na sobě, jo. Tady já jako i vnímám, že vy jste se rozdělit museli tady s tím člověkem. Jo, vy jste tady se rozdělit museli. Na dvě hole ještě prosím. No, tady byla možná obava ze ztráty majetku. Vy jste se možná v rámci téhle osoby i cítili jako takový outsider. Mohl tam být, ano, někdo třetí. Jo, to tady jako pro trojky je hodně silně. Vy jste se tam mohli cítit jako žebrák, jo. Ta energie toho člověka tady je stále k vám tak jako přidružená, jo. Stále ji tam cítím, teď zas nevím, jestli to je vidět. Tak snad už nyní ano. Je tady ta karta ďábla. Jo, jak kdyby ta energie toho člověka vás tady skutečně blokovala. Na dvojku mečů tady mám kartu soudu. Toto je velmi karmický vztah. Velmi, jo, trojky, to tady vnímám. Jak kdyby vám se nedařilo se odpoutat. Jo, to tady jako je hodně silně na soud. Rytíř mečů vůz, tak to je zvláštní, tady ještě máme jednu, protože je tady blázen, je tady rytíř mečů, je tady vůz, je tady osmička holí, ale je tady páže holí. Jo, já tady vnímám, že tenhle člověk, se kterým i došlo k ukončení, se vám tady bude vracet, on se vám ozve. Jo, to tady jako je pro trojky zřejmé. No a je to někdo z minulosti. Je to někdo, kdo vám možná jako hodně i třeba slíbil. Jo, ale jak kdyby ty sliby v té minulosti nedošly naplnění a navíc vy ještě jste tady byli zataženi do situace, která vlastně nebyla vaše. Jo, nebyli jste na to upozorněni. Ten člověk vás tady nesmírně zatížil. Na vůz, prosím. Královna poháru. A to bude možná ten kámen úrazu. Jo, já cítím ze strany tohoto člověka hodně vášně, ale vy jste tam měli ty opravdové city. Vy jste se tady museli rozdělit, abyste vy tady uzdravili sebe, svoji sílu, svoji sebehodnotu. To tady vnímám. Jo, trošičku si dejte pozor na návrat téhle osoby. On je hodně v rozumu, jo. Ač tam máme toho krále holí, tak to bych spíš tady vnímala, že to je člověk, který jako je hodně vášnivý, rád si užívá, jo, ale ten páže holí se mi tady moc jako nelíbí, ani ten rytíř mečů. Jo, cítím to zase jako takový vpád,
vám do života. I se to možná dělo v té minulosti. A ten člověk je hodně v rozumu. Jo, je hodně v rozumu. Možná i z rozumu třeba od vás utekl. No, je tady osmička pohárů. Jo, ale ještě na osm pohárů. Ten člověk vás tady mohl opakovaně zranit, jo, opakovaně. No a vy tady máte tady kartu hvězdy. Tady došlo k odloučení. Nebylo tam to naplnění, jo, ale já tady cítím některé z vás, kteří jako opravdu tady toužíte po tom návratu, aby ten člověk se vám tady vrátil do života, rytíř poháru, s tou vážnou, opravdovou nabídkou. A ono se to tady jako může i některým z vás dít. Trojka mečů vyletěla mi tady naopak. Tady je potřeba propustit tu bolest a věřit, že vy jste ti silní, že vy jste ty stabilní osobnosti, které si zaslouží tady, ano, splnění těch vašich snů. Je tady desítka mincí na konci. Cítím pro vás i velkou hojnost, balíčku číslo 3. Ještě na královnu pohárů. Jo, to mohl být vážně jako i někdo zadaný. Páže mečů. Jo, tady tu přílišnou oddanost druhým lidem už chce nechat v té minulosti, protože vás to tady jenom zraňovalo. Nerozdávejte se, jo. Dávejte sebe a svoji pozornost jenom těm lidem, kteří vám to vrací. S láskou vám to vrací a ne těm, kteří si od vás vezmou a utečou. Jo, ale ono tady jsou i obrovské vaše strachy, mentální bloky, jo, pro balíček číslo 3. Ještě na rytíře pohárů. Tady možná někteří doufáte, že se ten člověk vrátí s citovou nabídkou. On se jako i vrátit může, ale já to tady necítím úplně upřímné. Jo, bohužel, ještě na Eso pentaklů. Císařovna. Jo, tohle vy si zasloužíte. Ano, to jste vy. To je vaše energie. Jo, takže i pokud ten člověk se vám tady bude vracet, mějte oči do kořán, zapojte vážně i ten rozum, protože tady já cítím taková jako gesta určitá směrem k vám. Ale zase vám tam bude něco utajené. Jo, chtějte pro sebe, prosím, milé troječky, všechno, ať zase nejste zklamaní. Netrapte se v té bolesti. Jo, je potřeba tady vážně tak jako odevzdat tomu vesmíru ty strachy. Jo, poslouchejte svoji intuici. Máte tady i tu ochranu vesmíru, jo. A dvojku, možná jako vy tady jako cítíte, jo, že ten člověk je, dejme tomu třeba vaším dvojplamenem, spřízněnou duší. Tady jako ano, tady mi to potvrzuje ta čtyřka holí. A může to tam klidně i být, ale ten člověk tady zatím je blokován tomu posunu. Na konci balíčku je karta síly. Jo, to je to, co se tady po vás chce. Nebrečte, nelitujte se, neproste, to si absolutně nezasloužíte a nemáte to zapotřebí. Vy až tady, milé trojky, budete zářit opět ve své síle. Jo, tady jako cítím přidrženou energii. Jo, buď ten člověk se vás drží energeticky, zkrátka se vám nedaří odpoutat, ale až vy tady dojdete do toho pochopení, že jenom vy jste ta jednota, ta celistvost, že vlastně vy nepotřebujete toho druhého člověka, abyste milovali svůj život a dáte tu lásku sami sobě. Tady přijde vyjasnění, jo, je tady to slunce, vážně je potřeba pustit troječky tu radost do života.
Máte tady kartu krále pentaklů. Na konci balíčku je sedmička mečů. Jo, to mohl být člověk, který vás opustil, byl vám nevěrný, mohl být zadaný. Jasné hranice, jo, tady vyletěla královna mečů. Mít jasně nastavené hranice, pokud se tady bude chtít vrátit. Ten člověk vám tady pořád tak jako ubírá energii, já to tady cítím. Jo, tady je potřeba nastolit mezi vámi tu rovnováhu. Doufám, že až se tady vrátí, nemusí to samozřejmě být pro všechny z vás, ale tady mi teda do klína i vyletěl ten rytíř holý. Jo, zase ten rytíř holý. Prostě vášeň, ano, vy ho nesmírně přitahujete, jo, on je k vám prostě přitahován, ale cítím v tom hodně té sexuální energie. Jo, to tady vnímám. Je potřeba to tady vyrovnat tak, aby to i pro vás bylo spravedlivé. A eso mečů, jo. Takže stůjte si za svým, milé trojky. Nedávejte nic už zadarmo a obzvlášť tehdy, pokud ten člověk vás už několikrát opustil, několikrát zradil, lhal vám a já nevím, co ještě, jo. Chtějte pro sebe třeba pomalejší, klidnější vývoj, ale tak, aby vy jste byli spokojení a ve své síle. Vy si to tady zasloužíte. Jo, a hlavně je potřeba, aby ten člověk pochopil, že vy nejste pro někoho jenom jednou z možností. Jo, tady jsou takové prostě nezralé nabídky, ale a od toho je třeba odejít, jo. Jako najít tu důvěru v sebe, že vy si skutečně zasloužíte mnohem víc. A doufám, že vy tu karmickou zkoušku tady zvládnete ve své síle, až se vám to bude dít. Někteří to už můžete mít za sebou, jo. To nepopírám, určitě ano. Mohlo to tady být skutečně jako cyklické, opakované. Důvěřovat v sebe, mít jasně nastavené hranice. Tady pro balíček číslo 3. Vy až se tady pohnete, a to jako vnímám, pohnete tak, že budete důvěřovat sami sobě, že se začnete milovat, budete k sobě laskavější. Jo, je to tady pro vás velmi jako osudové, abyste to pochopili. Jo, tak tady možná i ze strany tohoto člověka přijde, jo, to otevření se té lásce. A ti z vás, kteří už tady nechtějí, jo, což bych i jako chápala, že nechcete, protože tady je hodně tíhy, hodně trápení, tak tady na vás čeká ten král poháru. Jo, budete tady stavět něco nového od počátku. Jo, to tady jako je. Takže samozřejmě je vás tady více. Pro každého to bude trošku jiná situace, ale ten záměr je tady v propojení, jo, je to podobné. Zkrátka, nenechat se tady zase stáhnout na kolena, jo. Vy nejste oběť, troječky, jo. Vy nejste oběť a vy tady nedělejte, prosím, žádné kroky k této osobě, protože já si myslím, že vy už jste se tady vážně snažili dost, jo. Spíš jako tady ten vesmír radí hájit nebo hájit, krýt sami sebe, aby nedošlo znovu k tomu zranění. Jo, tady je ten váš vnitřní spor, ale on je tady naprosto zbytečný. Jo, je zbytečný. Je třeba jednu starou minulou lekci, možná opakovanou, skutečně uzavřít a začít od znovu. Ale jinak, jo, jinak troječky. Takže vy budete zářit, budete v té sebedůvěře.
tak je to tady o tom, jo. Chtějte pro sebe víc, nezbírejte drobečky, jo. Nebo zase tady bude toto, to, co už jste zažívali. Bezesné noci, noční můry, trápení, jo. To tady jako vnímám pro balíček číslo 3. Takže ti, co jste zkoušku zvládli, jsem na vás pyšná, gratuluju. A některé z vás to tedy tady bude ještě čekat. Netvrdím, že nemůže s tím člověkem dojít ke změně, ale i ten vyselec mi tady říká, zase karta mezi světy, ta tady dneska je snad v každém balíčku, tady to teda lítá. Aha, všechno, co se třpití. Jo, ten člověk vám tady nosil masky. Vyletěla tady karta být fair a to je přesně to ono. Tady nebyl ten člověk k vám fair. Dýchejte. Vy už jenom buďte. Buďte šťastní, že jste zdraví, že máte to, co máte. Jo, to tady hodně vnímám. Jo, možná tady jako se jedná o rodové linie. Může být, kdy... A nebo se tady může jako i jednat, nevím, proč to cítím, že ten člověk si tady ne jako by vybral rodinu, jo, ale prostě jak kdyby tady i byl třeba ovládán rodinou, jo, to může být jako, to může být víc důvodů, ale ty rodové linie mi tady jdou hodně. Možná opakujete určité jako vzory chování, jednání, třeba vy, vaše sestra, jo, vaše maminka, může to být. Tady skutečně je třeba balíček číslo 3, rozpoznávat ty lidi, kteří skutečně to s vámi myslí vážně, anebo... Možná, jo, cítím tady takové pozlátko, jakože za hezkými slovy, možná za hezkým zevnějškem se vlastně skrývá ta energie toho člověka, který neumí být fér, jo. Mléko a med, a to tady vnímám opravdu o té laskavosti sami k sobě, jo. No, tak to jsme rádi, tak už... Tady na vás čeká ten ostrov pokladu, troječky, ale je třeba. Zajímavé, že ty karty se tady opakují, jo, takže to tady tak má být. Je tady třeba být v té ženské přijímající energii a vážit si nejprve sami sebe, jo, protože žena, pokud si sebe neváží, neváží si ji ani ten muž. Troječky, neproste, nežebrejte, buďte silní, buďte ve své síle. To, co vedle vás být má, nebo ten, kdo vedle vás být má, on tam bude. Jo, ale tady prostě mi hodně jde, že bude ještě třeba složit tu zkoušku. To tady vnímám. Tak vám přeju hodně sil a nedávejte energii lidem, kteří si toho neváží a nezaslouží si to. Děkuju vám za pozornost, mějte se krásně, ať se tady splní vaše sny. Jo, tady ta trojka je ještě hodně o tom čištění těch energií. Ještě jako to tady není mezi vámi ukončené pro mnohé z vás, jo, ač ty ukončovací energie tady jsou. Ano, pro ty z vás, kteří to tak berete, tak vy jste ti, kteří tu zkoušku složili. Vy už budete velmi silní, až ten člověk třeba se tady bude pokoušet vám vracet, jo, takže je to tady různé, je vás tady víc, ale vás, které to ještě tady čeká, přeju opravdu, buďte silní a nejděte prosím nikdy už sami přes sebe balíčku číslo 3. Mějte se krásně a přeju nádherné dny.